dne 11.11. má svátek Martin. Traduje se, že by svatý Martin měl přijet na bílém koni a přivést první sníh. Letos Martin do Valtic přijel na hnědém koni, symbolizující spíše bláto. Nicméně slavnosti žehnání prvního svatomartinského vína letošního roku to nezabránilo. Jsme ve Valticích, městě vína, je 11.11., 11 hodin a 11 minut. Žehnáme tedy toto víno ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Dámy a pánové, takže máme požehnáno a uděláme symbolický odpočet od 10 k 0 a pak si tady slavnostně připijeme svatomartinským vínem ročníku 2023. Takže prosím všichni, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, na zdraví, na zdraví, na zdraví, na zdraví. Takže ať slouží, ať ta letošní sezóna je úžasná, ať vám vína chutnají, ať vás víno baví, ať vám chutná husa. Máme svatého Martina, takže jsme mohli poprvé v 11 hodin, 11 minut, 11 vteřin otevřít svatomartinská vína a připít si slavnostně. Tuto akci pořádá Valtické podzemí a město Valtice. Program začal cimbalovou muzikou Dur, poté bylo požehnání vína, svěcení vína máme příští týden. Bobule, ženský sbor z Bobulí, přijel i Martin na koni, takže to bylo takové příjemné. Letos nám to vyšlo na sobotu, je tady spousta lidí, takže to vypadá na hezkou sobotu. Baltické náměstí bylo zcela zaplněno milovníky vína, kteří nechtěli přijít o tu možnost ochutnat letošní svatomartinská vína mezi prvními. Svatomartinskému vínu bylo také slavnostně požehnáno. Požehnaná láhev je pak pro pořadatele velkou vzácností. Jako každoročně ve Valticích, v hlavním městě vína, se účastníme žehnání vínu. Jako už několik let tradičně s panem monsignorem Janouškem mám z toho vždycky velkou radost a tu požehnanou lahvičku si vždycky celý rok vlastně schraňujeme, aby nám přinášela radost a přinášela i ta krásná dobrá vína tady z Lednicko-Valtického areálu. Jak jsme tak již ve Valticích zvyklí, kde se něco děje, tam nesmí chybět ženský sbor Výběr z Bobulí. Dostali jsme pozvání od kulturní komise města Valtice a tak jsme to přijali, protože je to krásná příležitost se sejít a zaspívat si o víně. Co to vlastně znamená svatomartinské víno a v čem jsou jeho specifika, nám prozradil pan Roman Žďárský. Svatomartinské víno musí projít zatříděním, respektive kontrolou na Národním vinařském centru, čili tam musí projít tou hodnotitelskou komisí a mít minimálně 80 bodů. Pokud nemá 80 bodů, je vyřazeno a takové svatomartinské víno ani nemůže přijít na trh. Má nějaké speciální označení nebo značky? Ano, je to i tady na té naší lahvičce, je tady vlastně označení toho koně svatomartinského a vlastně i uzávěry jsou kontrolovány, čili buď to jsou tyhle ty naše alkorky, anebo záklopky, které mají označení a ty se nakupují přes Národní vinařské centrum, čili všechny ty lahve mají tuhle tu kontrolu. To množství je přísně kontrolované a limitované. Pro jihomoravské vinařské obce a jejich vinaře jsou ochutnávky mladých a svatomartinských vín velkým svátkem. Je to významná slavnost hlavně pro valtické vinaře a samozřejmě i pro restauratéry, protože pokud se rozhledneme, tak je tady spousta turistů a jak říkal pan monsignor, zároveň požehnal těmto mladým vínům a to je to nejhezčí v rámci práce valtických vinařů. Co říkáte na letošní svatomartinské víno? Velice chutné a velice příjemné. Moja postelenka, moja postelenka sama dešná sláva. A já nebožátko, a já nebožátko lehám na ní sama. Sama si ustelu, sama si hajlenu. Na tebě až o hajku, na tebě až o hajku, nikdo nesává.